Zdravím lidi, vítej dravým kanálu, kde se nepřirozeně nasedu nad něčím, nad čím by ostatní lidi namávali ruko. Tak dneska bych s vámi rád mluvil o internetových seznamkách, no a konkrétně o inzerátech na těch internetových seznamkách, protože osobně si myslím, že na seznamkách jako takových není nic špatného. No, o tom budu mluvit později. Řekl bych, že několik základních kategorií takových těch hodně divných inzerátů. No a tak nějak já tady mám příklady ze všech těch kategorií. Rád bych tady zdůraznil, že tohle to jsou skutečný inzeráty, který jsem našel na seznamkách. Nic si tam nevymýšlím a je to nářez. Takže první. Ahoj, chci muže s vyřešenou minulostí, který ví, co chce. Chce lásku, aby mi pomáhal v dobrém a ve zlém, aby mohl být otcem mé tříleté dcerky a aby jsme případně mohli mít víc dětí. Mám to všechno vymyšlený. Takže to teďka trochu rozeberu. Ahoj, chci muže s vyřešenou minulostí. No ok, to je fair, je dobrý mít vyřešenou minulost. Ačkoliv se nejsem přesně jistý, co to vlastně má znamenat, ale dobře. Který ví, co chce? OK, tady může být trochu problém. Například já vím přesně, co chci, ale domnívám se, že to, co chci, není to, co chce ona, aby chtěl. Protože to, co chci já, je žrát nezdravý jídlo a mít sex se spoustou holek. Jako když člověk ví, co chce, tak to nutně neznamená, že to, co chce, je rodina. Aby mi pomáhal v dobrém a ve zlém. A to je super, tohle první část toho inzerátu a už teďka se to docela dost podobá tomu, jako kdybych si ji měl brát. Já teda nevím jak vy, ale já nejsem ochotnej tohleto slíbit někomu, koho ani neznám. Aby mohl být otcem mé tříleté dcerky, mimochodem je 19. Aby jsme případně mohli mít víc dětí. No tohle je docela dost požadavků na seznamovací inzerát. Mám to všechno vymyšlený. No super, to vlastně říká, že ona bude chtít od začátku kontrolovat tvůj život. Jde do toho. Druhý inzerát. Hledám blondětého kluka s modrýma očima se sportovní postavou, aby mu bylo tak do 25 let. Vlastní auto je samozřejmostí. Byl romantik, měl na mě čas. Můžeš být třeba podnikatel. Hlavně, aby si měl peníze a mohl mi kupovat dárečky. Chci, aby si mě miloval takovou, jaká jsem. No, první věc, co musím říct, tak tato holka je velice skromná. Protože nejenom, že má požadavky přímo na fyzický vzhled, na množství peněz, na to, že musí mít auto, na veškerý nabitý majetek, na charakterové vlastnosti romantik, no a zároveň na to, aby jí miloval bez toho, aniž by měl jakýkoliv takovýhle požadavky. Ale líbí se mi, že ta holka ví, co chce a jde si potom. To je správný. Třetí inzera. Nadržená, 17 let, hledá někoho na uspokojení. Značka spěchá. OK, ahoj, já jsem Martin, mohli bychom se sejít třeba v sobotu a odeslat. Čtvrtý inzerát. Nejsem žádná modelka, ale mám velké srdce. Vzhled není důležitý, záleží na tom, jaký je člověk uvnitř. Já nechci nikdy nikoho soudit na tom, jak vypadá, ale tohle tak nějak říká, že ona nebude vypadat moc dobře. Protože se snaží až moc odvést pozornost od vzhledu, což strašně přitahuje pozornost ke vzhledu. Já ta další věc, vzhled není důležitý, záleží na tom, jaký je člověk uvnitř. No, problém je, že i nějaký pěkný lidi jsou pěkný uvnitř. Jinak celkově nejsem žádná modelka, to znamená, že by nebyla modelka ani v paralelním vesmíru. A potom bonusový inzerát, kde si snad uživatelka dělá přímo srandu, což se mi docela líbí. Jsem člověk, jsem žena, tak abych se nějak představila, řeknu vám něco o svém životě. Občas se koupu, občas ne, nechci plýtvat vodou. Jsem velice šetřivý človíček, mám ráda sekáč, taky mám ráda traktory, zrušuje mě šťourání v nose. Chci tak 10 až 20 dětí. PS, mám dvě hlavy. Popravdě, tahle ta zní docela sympaticky. Víte, já chodím na seznamky, protože mě strašně baví číst si tyhle ty inzeráty. Protože je to prostě prdel, jak náročný nějaký lidi dokážou být. Jenom občas se tam objeví někdo, kdo neklade na prosto neuvěřitelný nároky na lidi, které vlastně vůbec ani nezná. Myslím si, že ten základní koncept internetových seznamek není vlastně špatná věc, protože můžete si přečíst inzerát, který není takovýmhle způsobem agresivní, no a můžete se kouknout na profil toho člověka a říct si, jestli je vám sympatický anebo ne. Takovouhle výhodu vlastně v realitě nemáte, protože když s někým mluvíte náhodně v baru nebo kdekoliv jinde, no tak se musíte docela zdlouhavě propracovat vlastně k těm charakterovým vlastnostím, který vás absolutně serou a chcete toho člověka kvůli tomu zabít.
Tady se mi stačí kouknout na profil a vidět zájem astrologie a říci, s tebou fakt mluvit nechci. Takže já si vážně nemyslím, že internetové seznamky jsou nějakým způsobem špatná věc. No ale do prdele, co tam ty lidi píšou. Každopádně vás by se chtěl zeptat, jestli máte nějaký zajímavý zkušenosti se seznamkama, nebo jste viděli nějaký divný inzeráty. 4 nejlepší nebo nejoriginálnější komentáře pak dám na konec příštího videa. Takže to je asi tak všechno, co jsem k tomuhle chtěl říct. Pokud chcete, tak můžete sledovat na Facebooku, na Google+, a ptát se mě na otázky na ask.fm/naprostejretard. Jinak, tady můžete vidět moje nejnovější komediální video, tady z mýho herního kanálu a tady z mýho osobního kanálu. Zatím se mějte a čau.